Takže v tu chvíli už umíme házet kostkou a ona nám to generuje čísla od 1 do 6 a mění obrázek. Super. A teď on, nás čeká další krok a to je to, že tahle čísla, která nám vlastně padají, respektive ty, které se v pozadí generují náhodně, budeme chtít, aby se tady načítala. To znamená, chci, aby to fungovalo tak, že když kliknu, tady se objeví dvojka, tak aby tady byla dvojka. Kliknu, tady bude čtyřka, tak tady, aby se objevila šestka. To znamená, aby se ta čísla načítala. Kliknu 6, takže tady, aby se objevila 12. To znamená, tady se budou ta čísla postupně načítat. Takže jdeme na to. To zase nebude nic služitýho. Teď ale pojďme se ještě podívat, kdy vlastně chceme, aby se to načítalo. No, my jsme říkali, že kliknu, tak tohle číslo, aby se dalo sem. 4. Kliknu, padne dvojka, tak aby se sem hodila šestka. To znamená, když chceme, aby se to načítalo? Když se mění tenhle obrázek? No a když se mění obrázek? No když klikáme. To znamená, že tohleto načítání musíme zase přidat do toho eventu kliknutí tady na to hodit kostkou. Ty jinak řečeno, musíme to přidat sem. Jo, to je celý. Tak. Jenom ještě upozorním, tady nahoru jsem si jenom přidal takovej, um, komentář, že tohle to, co vlastně dělíme, mění obrázek kostky podle náhodného čísla, ale je pravda, že ono to bude dělat jako mnohem, mnohem víc. Jo? Takže jdeme na to. Teď jdeme na to načítání. Takže dáme si zase komentář, nasčítáme čísla z kostky. Tak, to číslo té kostky je kde? To je v tom dice. Tam je to náhodné číslo. Když kliknu, tak je tam jednička, když kliknu, tak je tam šestka, tak dále. Tady to máme v dice. OK, Uh, my víme, že tady máme nějakou proměnu round score a tuhle tu proměnu můžeme právě použít na zachování toho score v tom každém kole. Jinak řečeno, tohle round score je právě to, co chceme, aby se propisovalo sem. Takže já si napíšu round score rovná se a budeme to chtít načítat. Můžete to napsat takhle? Uh, nemůžete, protože potom by se vám třeba ta čtyřka, která by například padla, ta by se vám dala do round score. Jenže potom vy kliknete znova a Vigino se třeba trojka a do Ránsko se vám dá trojka. Takže mi to Ránsko potřebuje načítat. Jo? Takže dáme round score plus dice. Co to znamená? Round score je v základu 0. Takže tady je teďko 0. Nejdřív kliknu a teď se vygeneruje tadyhle třeba 5. Tak to bude 5 plus 0 je 5. Jo? Takže tady se vlastně objeví 5 a potom to, to číslo propíšeme sem, takže tady taky bude 5. Pak hodíte znova. Jo, třeba bude 6. No a teď se hodila 6. Jo, protože jsme na to klikli, jak se to spustilo znova. Ale teď tady už bude 6. A teda pardon, tady byla ta 5, takže je to 5 plus a tady je ta 6. takže už je to 11, takže pořád nasčítáváme. Jo? A to, co vlastně my uděláme, je to, že tohleto round score teď promítneme sem. Místo té nuly. Co je tahle ta nula? Pojďme se na to podívat ta nula ve skutečnosti byla tato třicítka, že jo? Ale my jsme ji změnili za nulu. Uh, to jsme dělali tadyhle nahoře někde, ne? To bylo tohleto, current score. Tak já se uklidně půjčím. Tak. Jo, current score, ale místo uh, jakoby toho tý nuly, tam chceme to ground score. Pojďme se podívat, jestli nám to funguje. Kliknu, hele, dvojka, a dvojka je tady. Kliknu, hele, čtyřka a je tu šestka. Kliknu, trojka a je tu devítka. Takže to vypadá, že nám to skutečně funguje. <týk> jo, to znamená, že to round score drží to svoje round score. Jinak řečeno, pojďme si to ještě tak udělat ještě takhle. Teď je round score 0. Jo, tadyhle. Tohle to jsme říkali, že jakmile se klikne na to tlačítko eh, hodit kostkou, tak se spustí celý tohle. To znamená, kliknu, vygenerovala se čtyřka. Tady se vygenerovala 4 a ta 4 se přičte k 0, což je tato výchozí 0. 4 plus 0 je 4. A tu čtyřku my dáme do toho current score 0. Current score 0 je tenhle ten řádek, jinak řečeno tohleto je tohleto. Teda, pardon, tohleto. A je to. Jo, teď kliknu po druhý. Zase padla 4, jo, takže je to 8. To znamená, když se budeme klikli po druhý, zase se tohle celé spustilo, ale to run score už není 0, ale 4. 4 plus nový 4 je 8. A zase tu osmičku jsme propsali sem. No a je to, to je celý. <laughs> Takže klik, 5, 8, 10, 11, 14, 14 plus 6 je 20 a tak dále, a tak dále. Takže už víte, jak se nám to krásně načítá. Super. Ale má to jednu takovou základní nevýhodu. My jsme totiž říkali, že v pravidlech bude to, že když takhle někdo klikne, tak v pohodě dá se šestka. Ale jakmile padne jednička, tak jsme říkali, že ten hráč o všechno tohleto přichází, to znamená tohleto se vynuluje a hraje další hráč. Jakmile tenhle ten zase bude házet postupně, tak jakmile on hází, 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 no tak zase se mu tadyhle bude naštítat to skóre. A jakmile ten hráč zase mu padne jednička, tak zase o všechno přijde. Jo? A zase bude hrát ten další hráč. To znamená, ta jednička je jakoby... nechcete prostě, aby vám to padlo. Jinak řečeno, jak my tohle to můžeme napsat? Co to je? Jako, když je jednička, tak něco. No to je podmínka, ne? Takže if, když to dice se nerovná, jo? nerovná se to jedný, nerovná se, píše se píše tímhle tím způsobem, tak něco udělej, jinak udělej něco jiného. No a když se to nerovná jedný, tak právě chceme, aby tady fungovalo to načítání, že jo, vemu a hodím si to sem. Jo, to je celý. Takže když se to nerovná jedný, tak proveď tohleto načítání. Ale jakmile se to rovná jedný, tak bude hrát další hráč. Jo? A to si se musíme potom doplnit. To zatím ještě jsme nedělali, takže to si potom doplníme. Doufám, že tady tomu rozumět. Jo? A tím si vlastně pohlídáme, že jakmile to dice bude jedna, tak se udělá tohleto. A tady bude nějaká funkce, která prostě přepne hráče. Jo? Že už aktivní hráč, tadyhle, když se podíváme, tak active player už nebude nula, ale bude to jednička. No A s tím si právě pohrajeme v následujícím videu. Takže doufám, že zase tohle to bylo jasně a pochopitelné. Necháme to takhle, ať tady toho kódu nemáme zbytečně moc. Zase zkuste si to projít, zkuste si říct, co že jsme to vlastně dělali. Doufám, že se mi to podařilo dobře vysvětlit a zase se uvidíme v následujícím videu. Kdyby byl jakýkoliv problém, tak nezapomeňte, že kódy máte v učebnici.